Tak to jsem sám překvapený, jako ty holky. Co jsem tady našel v lese? Co si myslíte, že to je? Já jsem takhle šel z dálky, tak jsem si říkal, no, že tady bude nějaký sraz perníkový chaloupek nebo co? Koukejte, kolik tady je tam. A když jsem přišel blíž, tak jsem viděl, že to jsou jakoby pro včeličky takový jakoby víkendový domečky. Takže mě tady šelas přináší svoje včeličky, aby se mi vyzdravěli na dětský včelí pionýrský tábor. On, ty to vy neznáte, ale já to znám. Já jsem ještě kdysi jezdíval na pionýrský tábor. Moc se mi to líbilo. No, to jsou, das sind, das sage ich das auf Deutsch, das sind Bienenerholungsheime. To jsou ozdravovny pro včely, jo, jako plně, ahoj.